Ahoj, vítejte u dalšího videopohledu, v kterém se podíváme na obsah balení u telefonu LG V10, který se začal prodávat v České republice právě ve středu od 16.12. za částku 17 000 korun. A v té balení nalezneme samotný telefon, 3000 mAh baterii, sluchátka, které mají takový pěkný potah na sobě, nejsou jenom z gumy. Nevím, jestli to půjde na kameru takhle vidět. Sluchátka podle mého názoru hrají o něco lépe, než je třeba sluchátka od Samsungu, které přibaloval například k Note 3 nebo Note 4. Potom zde dále nalezneme nabíječku, která je ta rychlo což je třeba u LG G4 nebylo v balení, a datový kabel, který má koncovku mikro USB a nenajdeme zde ten C konektor, což už je vlastně to nové USB-C na jednu stránku pro někoho možná zklamání za mě musím říct velký plus, protože nabíječku u tohohle telefonu opravdu budete potřebovat a když budete od někoho třeba chtít si půjčit kabel a váš telefon by měl ten nový USB-C konektor, tak by vám asi jen tak někdo v okolí kabel nepůjčil a byli byste odkázáni jenom na výdrž vlastní své baterie, která když by vám došla, tak už byste měli smůlu. Dále, když se podíváme také do balení, tak zde už nenajdeme nic, jenom vlastně příručku k telefonu, ale jinak žádný velký, velkou hitparádu v balení od LG nečekejte. Není zde příbal takový, jako je třeba ve Spojených státech, kde jste k telefonu dostali třeba například 200 gigovou kartu nebo další baterii externí. To zde v České republice, nebo možná i konkrétně v celé Evropě balení nenaleznete. LG maximálně k telefonu dává 100 GB na Google disku. Dva roky předplatného. Tohle to je z dnešního videa pohledu vše. Pokud byste měli nějaké dotazy, tak je směřujte do komentářů pod videem. A já se s vámi dneska už rozloučím. Mějte se krásně a ahoj.